Takže ahoj a vítejte u našeho 6. dílu ze hry Game Developer Tycoon a my se vrhneme do Gradon Game Studia zaprděného nusného ve sklepě, ze kterého se musíme do sakra už dneska v dnešním díle dostat. 300 faroušků je přece už hodně velké číslo, no uvidíme. Tak to vidím, tak tady prostě si můžete asi, jak vidím, tak prostě klikat na co chcete, ale prostě nás to ještě zatím ještě neposune. My budeme muset se odtud prostě nějak dostat. A když figurujeme zprávu o hře, tak pro nejich kopí náklady zisk vydáno fanoušku 1133, tady bylo jako to, jo, to bylo to v okodlačí doupě, takže tady máme ještě toho Blue Ninja a ještě by toho myslím, šlo hodně, ale hodně. OK, takže co mi dnes? My si dáme zakázku, no tak OK, dáme panové další zakázku. Design postav, takže uvidíme, třeba i splníme, prachy se nám vždycky hodí. Nicméně pustíme se tedy do další hry a doufám, že tedy konečně už se dostaneme z této hnusné, ale doopravdy hodně hnusné garáže. Snad příště stihneme, no a takže jsme to nesplnili, OK. Nevypadáme na já to kašlu. A my si dáme opět nějakou hru a bude to například Game Dev tak, Game Dev. Takže a my si dáme Game Dev, až se to neplete, Game Developer Master, OK, zvolíme žánr, může to být například něco simulátorového a zvolíme si platformu simulátor a tak jako, že jo, na co bychom to tak dáme právě mohli dát, vůbec mě nic nenapadá, máme tady několik vena taková, ale my tu máme, ještě přišel ten play systém. Ano, a my zkusíme ten play system a dali jsme do toho neskutečný počet peněz, 200 000 jsem si dal prostě za tu licenci a ten play system, takže teďka od toho prostě budu čekat, že prostě to bude nádherné, to bude prostě úplně nádherné, takže uvidíme, jak nám to tedy půjde. Dali jsme do toho neskutečný, na úplně novou konzoli vytváříme hru. Takže doufám, že se nám to tady nějak povede a hra bude prostě dobrá a mohla by nám trošku vydělat peníze, nicméně mám zase 72 tisíc, takže očekávám od té hry fakt nějaké větší příjmy, aspoň tedy doufám. No uvidíme, nicméně dáme prvé uvidíme, fáze třetí, no a my jdeme tedy na to, dámy a pánové, ještě doladíme chyby, až tam máme tedy hlavně to minimum chyb. Náš budec to tam nasází, no a my dáme dokončit. A hned uvidíme, jak se nám to povedlo. Zatím tu nemáme žádné extra novinky, jak to tady vidím. Žádný nový rekord, no a my jdeme tedy vydat hru, dámy a panové, a uvidíme, jaké budeme hodnocení. Game Dev Master má své hodnocení další. A máme to hodnocení, má potenciál, což je kladné. Další je občas zábava, no takže ta hra asi nebude úplným trhákem, ale je na novou platformu, zase si to vemte, mohlo by to být lepší, takže spíše horší, no a další bude, něco tomu chybí, no takže uvidíme, jak se nám tato hra podá, nicméně na novou platformu, takže jako chci od toho prostě nějaké ty prachy, chci, aby nám to něco dostalo, máme opět už 138 tisíc, což je nádherné číslo, hra nám vstoupí, máme 227 tisíc, takže krem 400 tisíc, kdybych došel, no což asi nedojdu, ale Uvidíme, kolik se kusů prodá, nicméně 40 000 kusů se nám 100% prodá, což je super, oproti té minulé hře, která myslím, že ta byla určitě, nebyla úplně tak extrémní trhák, nicméně chtěl bych vlastně nějakého dalšího Blood Ninja po několika hrát, aby byl zase nový trhák, nicméně máme už 45 000 kusů prodaných a máme nahraných 360 000, takže za to, za kolik jsme koupili licenci, tak se nám ty prachy zase vrátily, což je úplně super. A uvidíme, máme 358 tisíc, takže 360, za dva měsíce stáhnou Vena Gear z trhu, takže Vena Gear půjde pryč, prodej, game tam skončil, prodal se tolik a tolik kusů, nebudu zdržovat. Vena Gear nám strhnou z trhu, takže herní design nám, já panové. Vlastně my si dáme, vyskoumeme nový herní design, což určitě je potřeba, my jsme máme už 1500 fanoušků, ale pořád jsme v této hnusné zakrnělé budově, vyděláváme peníze, pořád něco zkoumeme, ale pořád se nám to asi nějak nedaří, nevím proč. Dámy a panové, úspěšně jsme vyzkoumali pokračovat. Nový herní design, takže to je super. Nicméně,
výzkum, co můžeme dát výzkum, nové téma si výzkumy dáme, panové. A my dáme, no musíme nějak postupně, že si výzkoumeme nějakou úplně zbytečnou nudnou romanci, ale prostě až to máme výzkoumané. Máme tam to hodně na zkoumání, takže nemusíme tím zkoumání nějak šetřit, nicméně. Peněz máme taky hodně, Venagir již nemá oficiální podporu. No, výzkoumali jsme dámy a pánové romanci, to je super. A já dám další výzkum a my si vyzkoumeme nic. Takže teďka je čas na zakázku. Takže kapky v moři. No takže uvidíme. Třeba se nám tato zakázka povede, no a uvidíme, jak se nám bude dařit. Dáme prvé 1500 fanoušků, úplně nádhernější, ale pořád, když sedíte v této hnusné budově, tak mě to prostě štolik extrémně úplně nebaví. Musí se někam přesunit. Najeli bychom si vás znovu na účet, vám začneme 17 000 korun, což je úplně nádherné. Nicméně, co tu máme dál? Vytvořit pokračování. Game Dev Master. Zvolit? OK, dáme prvé. Počkejte, máme nějaké pokračování. Game Dev Simulator. Proč mě to tam nabídlo vytvořit pokračování? OK, já to tady zkusím, dáme prvé. Zkusíme si Game Dev Simulator, volíme platformu, takže to asi logicky půjde zase na ten play systém a bude to pro všechny a to bude tedy OK, takže Game Dev Master 2, OK, nabídlo mě to tam pokračování a já do toho prostě jdu. Akorát grafika se nám tu nějak nezměnila, OK, kašleme na to, nicméně Game Dev Master 2, což je zajímavé, tady že jsem se hnedka musel pustit do tohohle, nicméně uvidíme, jestli nám to trošku tomu ubereme, aby to rozjelo více lidí, přece jenom nová platforma, která se nám tu nabízí, musí taky začít to, taky nemá hnedka každý, takže já tomu trošku jenom takhle povolím, nicméně uvidíme, jak se nám to podaří, doufám, že se nám to podaří co nejlépe, protože už jsou tu doopravy co dostat šestý díl a my jsme pořád v tomto jednom čtverečku. Design světa, úroveň 3, grafika, no už jen prostě trošku ubereme. Nedáme to úplně na to maximum, nicméně mám 183 000, což je pořád pěkné číslo, ale už by to chtělo ten první milionek. Už by to chtělo tam jen ten první milionek, nicméně my se této hry samozřejmě budeme chtít zbavit chyb, takže dáme pokračovat. Nám se tam nabízí marketing, dáme a pánové, marketing se nám tam nabízí, nicméně máme dokončit, nebudeme to zdržovat a uvidíme první hodnocení, máme nový rekord dokonce. No, to je super, nový rekord se vždy hodí, nicméně uvidíme, co na to řeknou naši milí a občas nemilí recenzanti. Takže máme to první hodnocení, a to nemůže katastrofa, jedna z nejhorších, nemá cenu ani vyjadřovat, takže to je hodně špatné, a nekupovat, takže vám si, že téhle hry se koupí, ale koupí doopravdy hodně málo. No, takže máme tady další pronom spad na našem agonizu, protože jsou některé důležité, blablabla. Ano, sabotujeme. Ano, rád do sabotáže. Takže je potěšení s vámi obchodovat, takže OK, jsme šli do extrémní sabotáže, teďka jsem udělal extrémní risk, jakých výrazně změn, o této mi nevydané. Nejnovější hra Geradon Game potrápilo všechny recenzenty. Společnost vytvořila místa nové hry další koncept Game Dev Simulator bez nějakých výrazných změn od minulého vydané. Jeden recept napsali, myslím, že to Master vyšlo příliš brzy. Aha, OK. No, takže uvidíme, kolik se prodá kusů, nicméně kež by se prodalo aspoň těch 5000. Já vyjádám pokračování své hry Game Dev Machine Gradu a kritiku dočkala příšernou odezvu. Negativní reakce fanoušků jsou přizměrovány příliš rychle vydány do dalších dílů již 35 týdnů odchodní a myslí, že v skutečnosti snaží podojit značku a vydělat více peněz aniž by hruje. No, takže uvidíme, nabavano. To se bojím, že s našimi penězmi trošku trhne, protože tady na této hře vyděláme neskutečně málo peněz, budeme hrát za nějakých 50 tisíc. A za prodaných kusů budeme rádi, když se doplitváme k nějakým 8000, takže to byl hodně špatný krok ode mě. V prohlášení vývojáři obvinili, že staly průmyslové sabotáže, bohužel jejich vývoj utrpěl vážné škody. Policie to začala vyšetřovat. Dámy a pánové, my se teď možná dostaneme do kritických problémů, protože se tam začíná vytvářet to sabotování a pokud se to nakonec strhne na nás, takže bych mohl vzniknout ještě velký problém, dámy a pánové. My teď budeme muset vydat asi Blood Ninja 4. Nevypadá to jinak, jestli máme uspět nějak.
vytvoří pokračování, jako jaký zase, jako, ne, dámy a pánové, já nebudu vytvářet pokračování, to, že pokračování by byla asi katastrofa. Nicméně, až se to doprodá, no, už se to doprodalo, prodalo se 8000 kusů, což jsem ani nečekal, čekal jsem se to 5. Takže, my se pustíme asi do výzkumu, ale to nám teďka moc nepomůže, takže my musíme najít zakázku. My musíme, my teďka budeme potřeba peníze, nicméně máme jich teďka málo, takže nějakých 20 tisíc by se nám hodilo, nicméně policie vyšetřuje tam tu naši sabotáž, do které jsem vložil na skutečné množství peněz, takže se uvidí. Osmova nesplněna, takže tady se nám zase, dá se nám to všechno prostě, teďka nám to všechno nějak podkopává nám to všechno, nějak všechno se nám to podkopává. Nicméně my to nebudeme zdržovat, pokračování dáme až později. A my teda vydáme Blood Ninja 4, protože my potřebujeme prostě nový díl Blood Ninja. Takže bude to ninja, bude to opět žánr akční a zvolíme si platformu a mrdeme to na ten play systém, uvidíme, dáme reále. 2D grafika, no a my tady zahajíme vývoj a tohle nás stálo neskutečné množství peněz, protože jsme minus 44. My jsme minus 44 tisících, takže to se obávám, že tahle hra nebude úplně zadarmo, nicméně uvidíme. Na finanční potíže, udělám nabídku, poskytneme vám 70 tisíc a dostanete černý čísel, ale za rok nám vrátíte 140 tisíc, no. Ano, musíme tady souhlasit, co nám jinou zbývá, jsme zase v peněžní situaci špatné, takže bohužel to tady musíme vzít, nicméně uvidíme, snad se nám ty prachy teda nějak vrátí zpátky. No, teď to trošku tady zvedneme, protože další náš čtvrtý díl Blood Ninja opravdu bude muset být trhákem. Nintendo dnes oznámil jejich konzolové nové generace, bude se jmenovat TES64, očekává nadcházející měsíci. Jde o světově první konzoli, která podporuje 64-bitový procesor pro grafiku i zvuk. Nintendo to se nechalo slyšet, že umožní doposud nevydaným 3D realismus, co mi nezajímavé. V posledních letech ztratil Super NES velký podíl na trhu plné modernější konzoli. Experti tvrdí, že hardware konzoli se ufatně, ale vyjíždí jenom kazetek. Místo mnohem dalších CD se vyšší kapacitou je překvapilo. Stačilo Super NES velký podíl na trhu. No, tak ten zajímavé Nintendo říká, že plánuje vydat značně levnější než Play System od Sony. No, takže my jsme šli teďka do Play Systému, což nám zase se obojím, že nám to bude všichni nějak podkopat nohy, protože by se zase té hry nemuselo prodat tolik, takže toho já se teda hodně, ale hodně obávám, takže uvidíme, nicméně zbavíme se chyb, no a uvidíme, jestli nám tedy Blood Ninja 4 nějak nám to, jestli nám to jako nějak vylepší, jako doufám, že jo, protože jsme na tom hodně špatně a to prostě není dobré, nicméně dáme dokončit, no a uvidíme. Získané zkušenosti, aspoň máme teda nový rekord, což jsem rád, jako nový rekordy se hodí. A u Blue Ninja to si myslím, že to není ani nějaká nová novinka, protože jak víme, Blue Ninja se nám většinou povedl. Nicméně máme tu hodnocení. Hodnocení je takové různé, 9 je skvělá, další číslo máme 7, dobrá hra, což je taky super, další číslo bude dáme panové 7 je zábavná, což je taky si myslím super a další hodnocení bude 7 hezký zážitek, takže jako celku je v skutku kladné hodnocení, no ale teď aby nám to vydělalo dámy a pánové neuvěřitelný počet. Nintendo dnes vydává svoji nejnovější konzoli TES64, nicméně máme druhou konzoli, podali jsme poprvé 50 000 kusů, to dáme panové 60. Hra Blood Ninja dosáhla rekordních prodejů z více jak 50 prodejných kusů, je užitý mnik v historii Granum Game, což je super, že to je neskutečný milník, nicméně my se s takovouto rychlostí možná dopátráme i ke prodaným 100 000 kusů, což by bylo dámy a pánové doopravdy, ale doopravdy neuvěřitelné. A 100% k tomu číslu ještě dojdeme. Nicméně v hrabotnu stále rekordních prodejů z více jak 100 000 prodejů. Jde o důležitý milník, že máme další dámy a pánové důležitý milník a tohle jsou neskutečné peníze, co my z toho roztáváme, máme nicméně 800 000, takže Blood Ninja nás zase zachránil z krize, ve které jsme málem byli. Zaplatíme tu pokutu, která není až tak malá, ale nicméně myslím si, že další hra už nám vydělá ten milion a ta další hra uvidí se. Projekt Blood Ninja 4 v obchode skončil, prodalo se 123 000 kusů s tržbami 866 000 dámy a pánové. Nádhera. A já teď se pustím do dalšího výzkumu a vlastně hrně, že nemůžeme, takže dáme si
postupně zase dáme tady nové výzkum, takže je to bohužel nuda, ale prostě musíme si zase výzkumat nějaké to nové téma, až zase něco nám tam z toho ubíde. Nicméně 840 tisíc je nádherné a už se tady blížíme tomu našemu vysněnému milionu. Už jsme si zkoumali nové téma móda, OK, takže koukneme ještě. Dáme si tady ještě nám, pánové, samozřejmě nějakou zakázku, aby se nám zase něco přičetlo. A určitě teda další hra, doufám, bude ta, která nám vydělá ten první nádherný milionek. I když budeme ještě muset počítat, že za chvíli přijde. Super, dostali jsme ty peníze, takže zakázku jsme splnili úhne a vytvoříme pokračování. A pokračování bude hry Blood Ninja. Ne, to je brzo, dámy a pánové. To je zase brzo na tu hru, já se bojím, že to by nebylo dobré. To by asi nebylo dobré, nebo nevím, nemám jako game dev. Aha, my se můžeme vybrat, co vlastně dáme jako za pokračování. Tak dáme napadám, já dáme pokračování Game Dev Master, nebo velkodlačí od doupěte. No, najednou je příjemné, ještě 64, nevím, dáme napadám pokračování velkodlačí od doupěte, OK. RPGčko, máme si platformu, nevím, jestli máme do tohohle, nebo máme tu něco nového, super testen, taky nějak jména OS, jména OS. Neznámá, takže to hodím na ten play systém, asi s tím nebudu nějak srát. A dáme vlkodlačí doupě, to bylo malým, vlkodlačí doupě 2. No, uvidíme, třeba se nám to povede, prostě jdu zkusit prostě udělat pokračování nějaké hry, která už nějakou dobu je za námi. A prostě zkusíme jít třeba to vlkodlačí doupě jednička měla takové střední. Za super to se stáhne z trhu, takže super test už brzo půjde do sraček, no a my už tedy se snad nějak posuneme. Nicméně teďka nám trochu klesají finance, nicméně dáváme to do druhého dílu RPGčka, které mělo středně jako takové hodnocení. Nebylo to nějaký hit, ale třeba ta dvojka bude super. Toto je připomínka vaší pohledávky vyšší 140 000, kterou za 3 měsíce chceme zaplatit, OK. S tím nemáme, dáme panové, problém. Peněžní situace je dobrá, takže si myslím, že by to tam nemusel být žádný problém, hlavně aby to vlkodlačí doupě 2 dopadlo dobře a vydalo nám, nebo spíše vydělalo, opravdu aby nám vydělalo nějaké slušné, ale opravdu slušné peníze. Teď jsme máme dokončit, no a uvidíme, jak na tom. Tak, super, tesi, že nemá nějaké něco superlené. Máme nový rekord, dáme panovi, máme nový rekord, takže super. A vypadá to, že vlkodlačí doupě by mohla být opět nějaká ta hra, která by mohla být celkem velká. A nicméně my si teda podíváme na recenze této hry, což mě docela hodně, ale hodně zajímavý. Takže recenze je 8, což je superové číslo, dáme prvé. Číslo další bude 8, což je velmi dobrá. Takže vypadá to, že by to mohl být ještě větší hit než Blood Ninja 4. 7 je zábavná, 7 jsme měli i tam. Ale máme tu 7, což je dobrá, 8877, dámy a pánové, super, takže myslím si, že tady zase bude obrovský počet prodaných kusů, nicméně už se blížíme tomu našemu prvnímu milionu, nicméně zase blahopřejeme, udělali jste si v celku dobré jméno a ušetřili spoustu kapitál. Pokud chcete, abyste společnost dostali, přijetuje se nové kancelář, našli jsem jednu perfektní svoji společnost, posuneme na vyšší úroveň, přestěhovat se a zaplatit 150 000 korun, což mi nedělá problém a my jsme se dáme plné přestěhovat na větší úroveň. Vážení Granum Game, v posledních letech jsme sledovali vaši společnost, tímto bychom vám chtěli pozvat do nejvyššího výstavu Games, neboli G3. Super. Tím, že budete mít na akci vlastní stánek, můžete jednak získat mnoho fanoušků a jednak zvýšit zájem o své hry. Myslím si, že by vás tam naši návštěvníci velmi rádi viděli. Každý rok vás budeme kontaktovat s nabídkou rezervace místa. Doufáme, že na G3 brzy uvidíme. Komise G3. Nová kancelář. Víte, v den ve své nové kanceláři. Větší kancelární můžete zajmout personál a okout. Vývojářský tým světové úrovni tvořit si ještě lepší hry. Nyní také můžete trénovat sebe i své zaměstnance a vylepšovat si tak dovednosti. Začněte tím, že dokončíte manažerský kurz, který je potřeba k najmutí svého prvního zaměstnance. OK, stačí tisknutím na vaši postavu a vybrat tréninkové menu.
To si myslím, že není problém, nicméně nám teda ještě dobíhá prodej Vlkodlačů do 5.2, nicméně máme první milion a máme 3200 fanoušků, nicméně Vlkodlačí do 5.2 vypadá dobře, částka 140 000, tady máme ještě ten starý dluh, nicméně pořád máme nádherný počet prodaných kusů Vlčího doupěte, které bude mít určitě prodaných 90 000 kusů, což je úplně nádherné. Nedosáhne to tady určitě toho rekordu Blue Ninja 4, ale i tak to bude nádherný, ale opravdu nádherný počet prodaných kusů 90 000, myslím, že nádherné. A tak 89 670 kusů s tržbami 677 000, což je úplně nádherné. Dámy a pánové, my teď máme zmačku na to svého hajzla, nebo Vigenova výzkum, že jo, ještě máme, my musíme být na to školení, dámy a pánové, školení, management, kvarnoty na zamýšlenou, nedokončený zbrava zaměstnanců, zahájit školení. My si tady, dámy a pánové, doděláme to školení, které nám to poradilo, které bychom tady měli být hotovi. Máme nádherných 997. Za 4 týdny proběhne velký herní výstava, chcete se jí zúčastnit, malý stánek. Malá budka, ve které můžete nabízet naše reklamní materiály. Není nějak uchvatná, ale G3 úplně běžná. Náklad 80 000, střední stánek. Malý stánek, dáme, my se dáme malý stánek a my se tady chceme zúčastnit. Přestěhovali jsme se, ale to neznamená, že musíme začít hnedka utrácet. My se musíme trošku rozběhnout, porozhlédnout se a zase se trochu dostat do nějakého toho stereotypu, jako já jsem měl v garáži. Dobrá práce, úspěšně se dokončil kurz vedení a jste ní schopni najmout prvního zaměstnance. Po zavření této zprávy můžete kliknout na začítko viditelné poblíž velkého stolu obsadit pozici. No, takže to jsem si všiml, že tady takové začítko je. Nicméně, já se kliknu, co mě tady přibylo, vytvořit na kliknu například semka. Vytvořit novou, vytvořit pokračování na zakázku, jsem tady se nic nezměnilo, dámy a pánové, akorát tady na tom hajzlovi se něco změnilo. Máme výgonovat zprávu o hře, takže tady akorát nové téma. Ještě si teda dáme slovní zásobu, až máme vlastně si je tady tyhle 6 věcí hotových, takže slovní zásobu si dáme vyzkoumat, až máme zase něco vyzkoumáno. A vidíte, že už máme nádhernou kancelář, no a jak vidím, dnešní díl jsem zase už trochu protáhl, než jak jsem chtěl. Herní výstava G3 Gradongu ve Kotlačí Roupě. Začínají tam přibývat lidé, dámy a pánové, to vypadá úplně nádherně, úplně fascinózně a uvidíme, zvedá se nám to, dáme, zvedá se nám to nádherně, pořád se nám to zvedá, 57 039, ne, co to jestli je zlý, nebo čeho, asi jo. Tento rok náš stán navštívilo 57 000, tenhle rok jsme nedostali mezi 100 nejnovších, pokud získáme více fanoušků, či se nám to budoucně podaří, no ok, ale tak co, ukázali jsme se tam a už o nás zase lidé budou trošku víc vědět. Což si myslím, že je dobré. Nicméně vyzkoumali jsme si další herní styl a to byl ten výzkum. Jo, a ten se mě týká nerozumím. Nicméně my tady ještě najdeme zakázku, protože ještě pořád se nám nabízejí zakázky, což jsou peníze, tak zadarmo. Dnes nastal den, na který fanouškovský veny čekali velmi dlouho. Vena oznámili další konzoli Dreamcast. Mluvčí společnosti prohlásil, Dreamcast je splnitelným snem. Jde o pokračování konzolí herní historie. Nová konzole podporuje výkonný grafický hardware slibující kvalitní grafiku, která se vyrovná nejvýkonnějším počítačům. Dreamcast je také první konzoli podporující modemové připojení a je tedy připravena k online hraní. Konzole bude dostupná na začátku příštího roku. Super. Nicméně my tady ještě tady máme to nastavování počítačů, zase nějakou tu zakázku, takže bych ji chtěl teda nějak splnit. Nicméně je zajímavé, jak skončilo to vyšetřování. Přesně jak jsme to chtěli. Na účtu vám začneme 17 000 korun, takže zakázku jsme úspěšně splnili, ale pořád mě tam drbe v hlavě to, jak jsme tam udělali tu sabotáž. Toho se teda hodně bojím. Nicméně my obsadíme pozici a tuto kancelář si drobněji a podrobněji prozkoumáme v našem 7. dílu ze hry Game Developer Tycoon. Nicméně já teda dám uložit hru a pokud se dnešní video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběr, tak si mě můžete určitě přidat do odběru. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se změnit, nicméně abych se s vámi rozloučil, uvidíme se u dalšího videa, ale pozor, ještě tu máme něco, investice. Vážený pane paní, jsme finanční podporce generál ředitel Wumbumble. Píše vám, protože známe vaši reputaci, víme, že důvěřují. Váš generál ví, on pověřil svého 2,5 milionu společnost, pověřil, abych svěřil 2,5 milionu společnost, Gradun 2,5 milionu. Částku jsme bezpečně vložili do banky, ale byste mohli obdržet tuto částku. Banka vyžaduje od vás potvrzení k obdržení. Musíte zaslat jednorázovou platbu v hodnotě.
hele, my budeme důvěřovat, ale my zkusíme být důvěřiví, i když já jsem to jako tak spíš jenom tak jako nicméně tak jako zkusil, uvidíme, jestli v téhle hře jsou nějaké černé stránky, které, jakože jsme si to půjčili a toho 2,5 mega nedostaneme zpátky. Dámy a pánové, já už bych to teda doopravdy uložil, nicméně uvidíme se u dalšího videa, já to nechám uložit, jak to vám rozhrát, já prostě nechci hrát nál, protože to bych vás prostě připravil o ten zážitek z té hry. Nicméně, to by bylo všechno, měl bych s vámi rozloučit ještě jednou, asi po 10. Mějte se pěkně a u dalšího videa, nazdar. Já si to mám podle mě nabízí vykročovský, ježiš, no. Věří hloupě, překvěří se mi nejspíš uvní, myslím, že to má marně. No a takže to bude kec dobrý, mějte se pěkně, nazdar. To the world.